jsou vidět ty tečky, jak kdyby, v tom nektaru. Tak to je novoroční vykrádačka. Je to od sosáčků. Jo? Já myslím, že to jde vidět pěkně pod určitým úhlem. Jsou tam jak kdyby dělíky v tom. Tak to je od těch sosáčků. Novoroční vykrádačka od jednoho houlu, který jsem musel zrušit, tak už to odvážím na likvidaci.